Slavnostní večer, který byl oslavou moravského folkloru a síly tradice, hostili Dolní Bojanovice. Také 50. ročník krojového plesu se pochlubil bohatým programem, ve kterém dominovala krása místních krojů a lidových tanců. Dneska tady máme takové významné výročí, 50. krojový ples Dolní Bojanovicí. Kdo jej organizuje? Organizuje to místní organizace KDU ČSL celé ty roky, takže letos také. Já se zeptám, jaký byl dnes program? Bylo tady slavnostní nástup, potom bylo solo, právě výroční, takže každý mohl si pořídit pohárek na památku a teďka právě byla otancovaná moravská beseda místní chasu. Nacvičovala tady z kase Michalka Šupová, velice šikovná. A taková specialita byla, že bylo konečně ženácké kolečko. Vrcholným zážitkem večera rozhodně bylo přetančení moravské besedy. O to se postarala místní chasa ve spolupráci se zdejšími ženáči a kolečkem z Mikulčic. Moravská beseda vznikla podobně jako česká beseda v 19. století a vychází z lidových tanců. Způsobem se chasa zapojuje do přípravy tohoto plesu? Tak do přípravy tohoto plesu se zapojuje hlavně tím, že nacvičí tu besedu. Letos jsme na to měli relativně jako krátkou dobu, jenom 3 týdny, vlastně 3 zkoušky, ale tak zvládli jsme to nějak a víceméně to je jakože tak všechno, ještě teda nástup krojovaných, ten byl na začátku plesu a pak teda vlastně ta beseda, co byla o 10:30. A do besedy se zapojila jenom místní chasa nebo i přespolní? Zapojila se místní chasa, měli jsme od místní chasy 3 kolečka, potom se zapojili ženáči už, co jsou vlastně vzíti. To bylo 1 kolečko a potom tady mikulecká chasa, to měli taky 1 kolečko. Já se ptám, jaký máte vztah k folkloru, kdo nebo co vás tomu přivedl? No, tak jak folkloru mám docela velký vztah. Mám 4 sourozence a všichni chodí v kroji, všichni byli starci, tak já to tak beru. Dolní Bojanovice jsou obcí vyhlášenou díky množství muzikantů a tanečníků, kterých jsme také na krojovém plese mohli vidět plno. O jejich dobrou zábavu se ten večer starala dechová hudba Legrůti a cymbálová muzika Zádruha. Krojový ples je v Bojanovicích letos 50. rokem. Vznikl vlastně v té době, kdy se jaksi uvolňoval ten komunistický režim v 68-69. Bylo takové všeobecné nadšení, taková pohoda a lidé se chtěli scházet, měli dobrou náladu, byla dobrá atmosféra. Tak tehdy naši předchůdci z lidové strany se rozhodli, že budou organizovat krojový ples. A bylo to taky tím pádem, že lidé, kteří byli zvyklí hospodařit, byli zvyklí chodit v krojích, najednou po kolektivizaci nebo násilném likvidování nehospodařili, už ten kroj jim byl přítěží, když museli jezdit do průmyslových podniků do Hodonína pracovat, tak už tam nemohli v tom kroji chodit z bezpečnostních důvodů. I třeba ta přeprava autobusem byla jednodušší, jak se říkalo, v pánských šatech než ten kroj. Tak ten kroj jakoby byl na ústupu, tak proto ten impuls, aby ten kroj se zachoval, tak krojový ples.
historicky byly jenom plesy v krojích, protože lidé jinak nechodili. Ale tím pádem, jak jsem říkal, začalo jezdit do Hodonína do práce, tak vznikaly různé jiné plesy. Ten ples se určitě vyvíjel, měl svoji atmosféru, měl svoje zvyklosti. Letos, nebo teď jsme zvyklí, že na každém plesen nebo chorojovém se tančí nějaká beseda, že je pěkný slavnostní nástup pro to, aby se ti lidé podívali na ty svoje děti, aby tak promenáda ukázala, kdo je čí syn a dcera a podobně. A myslím si, že rodiče z toho mají radost a hlavně taky mládež. Jsme rádi, když sem přijedou hosté, když sem přijede mládež z jiných dědin, ale jsme rádi, že ten kroj používají naše děti, což je pro nás důležité, aby se jakýmsi způsobem tady toto předávalo. Proto jsme před několika 15 zhruba lety založili nebo začali organizovat dětský krojový ples. Víme ale, že je to málo, že by mělo vzniknout nějaký slovácký krůžek, tak jak vznikli dětský soubor, aby ty děti víc profesionalizoval a víc je dával dohromady, vytvořili partu.